Čau. Zdravím vás z tohohle krásného zámeckého nádvoří. Právě tady sedím s kapelou The Truth Is Out There. Čau, kluci. Čau. Čau. Jak se hrálo? Včera, nebo dneska. Hádej. Ne, fakt, to včera špatný, dnes super. Super. A jaká byla cesta? Vy jste z Ostravy, že jo? No, my jsme právě hráli včera v Uherském Brodě, takže cesta byla krátká, rychlá. Stavili jsme se do jeskyně cestou. Začali jste hrát v roce 2011, jsem si tak nějak o vás zjistil. Jak jste se dali dokupy? Tak já jsem byl předtím zpěvák v Crash Pointech a potom, co jsem odešel, tak vlastně jsem oslovil kluky, kteří hráli instrumentálně, neměli zpěváka. A došli jsme k tomu, že si rozumíme lépe. Takže jsme to dali dohromady, já jsem jim řekl moji představu. A to, že se jí budou držet. takhle to bude hrát. Jsme od mladá kamarádi, takže. No, on stejně hledal prostě někoho, kdo mu to... Já jsem jako ani nehledal, já jsem jako šel na jistotu, protože my jsme jako tak občas se scházeli, jamovali jsme, jako ty kapely měli k sobě blízko. Hráli jsme vlastně i koncerty občas společně, myslím, možná párkrát. No. Ty známa i hostoval, že jo, vlastně. Vy máte vlastně natočený docela dost materiálu, že jo? Máte dvě EPčka, dali jste desku Lighthouses. Vybírali jsme vlastně těch 11 skladeb z nějakých, nebo 12, jich to je? 11. Z nějakých 25 nebo ještě snad více jakoby demáčů, takže doufám, že jsme to vybrali, takže to docela drží pohromadě, že to má jakoby ksicht, protože si myslím, že to byla možná trošku taková slabina naše, že jsme často dělali skladby, které absolutně byly každá prostě z jiné inspirace. A elektronika tam je, ale už má třeba takový charakter více ambientní nějaký. Nebo... Smyčce na tohle. No, hodně jsme třeba zapojili jakoby orchestrální věci místo vyloženě elektronických, takže vyvíjí se to. A to vlastně, co jste teďka zahráli, to byla skladba Indigo, to bylo vlastně taky z toho alba, že jo? Deska byla natáčena u nás, sběr jsme dělali ve studiu HC3. Zbytek věcí Michal, kamarád z Prahy. Marťo, pomož mi, děkuji. On je ze Slovenska, no. Ale žije v Praze, pozor, to je důležité. S Jaroslavem Lukáčem, no, on vlastně dělal potom mix a nahrávali jsme si to vlastně sami s naším zvukařem, který s námi jezdí na koncerty, takže napůl DIY, napůl už trošku jakoby profesionálně. Když se dáme k tomu klípku, to bylo ke skladbě Dying Light. Ano. Proč jste jeli do Polska to natáčet? Měli jste jakoby nějakou přesnou vizi? Jsme nikdy spolu nebyli u moře, tak jsme se rozhodli, že pojedeme k Balckému moři natáčet klip. A ono vlastně ta deska má název Lighthouses, že jo? A v Polsku je hodně jakoby tak majáků, že jo? Přesně tak, no, my jsme seděli vlastně s Michalem Hvězdou, který nám to točil. A moje představa byla vlastně, že jsme chtěli nějak tam dát ten symbol toho majáku a tak jsme si zjišťovali, kde jsou nejbližší majáky, že? Takže vyšlo nám to pobřeží tam v Polsku a ve finále vlastně on přišel s tím, že má jakoby, že tam zná nějaký místa, které už se chtěl dlouho, na které se chtěl další dobu podívat. A tak jsme přišli na tu poušť a tam na tady tyhle místa, no. Takže maják tam ve finále ani není, ale... Super, kuci, hele, já jsem se koukal, co máte za aparáty. Ty máš jako bubeník úplně úžasný bicí, průhledný, tyjo. Kde se to dá sehnat? Já když jsem se rozhodoval, co si koupím za bicí, tak měl jsem i jináčí typy, ale jelikož dám dost i na design a tohle to mě absolutně okouzlilo. No, ještě jsem je viděl v červeném odstínu a nakonec jsem zvolil ty čiré a ten akryl, nejenom, že to skvěle vypadá, ale zároveň oproti dřevu to má poměrně jiný charakter zvuku. Ten tón je velice rychlý, ostrý a zůstane krátký, takže do takové muziky, kde ty bicí jsou v některých songách poměrně rychlé, je to výhoda. Jo. A i se zvučením je to snazší podle mě než se dřevem, a i s lazením je to snazší než se dřevem, takže mě to vyhovuje ty bicí. A ještě co to je za značku, prosím tě? Je to značka Crash, je to poměrně mladá značka. Ve srovnání stejná sada od DBčka v akrylu stojí třeba dvojnásobné peníze, jo? Takže proto jsem zvolil firmu, která je sice mladá, ale podle mě
nedaleko s lepší kvalitou od větších známějších značek. On se být prostě jsem, vidět. No jasně, jako to je přesně tak. To je vlastně jeden z základních věcí, proč jsem si koupil průhledný bicí, aby na mě šlo vidět, že ještě říkám, že až budu fakt hodně nalitej, tak si obleču nějaký roztrhaný trenky a dělám to zajímavější pro všechny. A dál, co používáte za pece? Ty hraješ na Orange, že jo? No, obednu Orange a zesilovač Marshall. Předtím jsem měl Mesa Boogie, ale ty Marshally prostě tou celou kapelou prolezou. No. Mm-hmm. Jsou víc prostě dravější, ostřejší a prostě proleze to. Tak jsme pořídili oba dva Marshally a je to super. No, já jsem si ho pořídil a on mi ho pak záviděl, takže si ho obšlehnul. To vál prostě líbneš ta mesina, tak jsem to musel. Kdo vám dělal grafiku na desce? Dělali jste si ho sami? Fakt? Mm-hmm. A z čeho se jakoby vycházel? No, jako já jsem měl nějak jako tu představu stvárnit tam nějak ten maják a jak to tak bývá, jsem měl spoustu návrhů a už se blížil termín a nakonec jsem vlastně tenhle design vymyslel asi fakt den před tím jako termínem, kdy už to mělo jít do tiskárny. Takže na to vlastně celou dobu prcal a tam před vydáním něco nakreslil a řekl, jo, to je dobrý. Já jsem chtěl, ať je to takový nějaký mysteriózní, tak záhadný, temný a nakonec prostě to tak vyšlo. Jo, jako je to ta grafika je fakt. No. Jak to máte s koncertama? Vy máte v obětech jich strašně moc koncertů, že jo? Hráli jste na velkých festiákách, hráli jste na Rock for People, když jsem viděl záznamy na internetu, tak jste to tam docela jakoby rozpařili hodně, v pohodě. Na Rock for People jsme hráli už dvakrát dokonce. Dokonce. Po druhý jsme hráli v tom nultým dnu, kde vlastně tam žádný jiný program kromě nás nebyl a myslím, že těch nějakých skoro 3000 lidí, co tam bylo, to docela bavilo, takže já si myslím, že to funguje. Tam je dobrý, že ten nultý den je prostě takovej, že ty lidi jakoby nejsou tak rozházený, nejsou tak rozlítaný po těch stagech, že jo, protože letiště v Hradci Králové je naprosto obrovský, já jsem tam strávil taky, že jo, ročník Dress for People a pak jsem se z toho týden dostával, protože jsem nemohl chodit. To je dobrý, že ten nultý den jsou všichni ještě takový svěží a nabitý energii, takže to bylo fakt super, no. A co máte naplánovaný teďka do budoucna? Máte nějaký koncerty, datumy, co byste mohli vypíchnout lidem? Ale nám jako chybí úplně nějaký manažerský duch, jo, že ono zaprvé se tady vůbec v České republice hledají nějací schopní manažeři, co by vůbec chápali tady tuhle práci těžko. V tomhle stylu? V tomhle stylu, no. Spíš jako pokud to funguje, tak se hledá nějaký management v zahraničí. A jako není to tak jednoduchý. My nejsme úplně kapela nějaká vyloženě žánrová, jako třeba hardcore nebo grindcore, jako ti lidi z těchto scény prostě jezdí třeba po Brazílii, po Japonsku, po Jižní Africe a podobně a funguje to, protože ta scéna jakoby drží spolu, ale my jsme tak jako mimo trošku, takže pro nás je to docela těžký, jo? Já nevím, třeba hardcoreový kapely a tak, to mají možná lehčí. A druhá věc, jakože taky v podstatě už nám není nějakých 20 let a už úplně jako jezdit někde za vegánský guláš a spaní ve zkušebně už úplně není pro nás, aniž bychom si o sobě mysleli, jakože jsme nějaký princezny už nebo něco, ale... No víš, jako. Je to v tomhle jako trochu těžší, no, takže uvidíme, no, jako my už to tak nějak jako ani neřešíme, že bychom to nějak usilovali o nějaké konkrétní cíle. Spíš jako, zrovna včera jsme měli debatu, co dál budeme dělat, takže chceme hlavně jako dělat tu hudbu jako dobře, no. No s tím zahraničím. Ale jak říkal Hanzi, už nám není 20 a ty plány, kdy bychom všichni byli schopni a hlavně, nebo ne tak ani ochotně, jako spíš fakt schopni a mohli bychom si vůbec dovolit zbalit se a vypadnout na měsíc na nějaké turné, tak už nikdo z nás si tohleto nemůže tak úplně dovolit, takže my bychom si asi dokázali představit nějakou dobře naplánovanou nebo nějaké dobře naplánované tour, které by mělo nalajnované přesně kde pojedeme, prostě byly by domluvené kluby, bylo by domluvené všechno. Tohle si asi nějakým způsobem představit dokážu, ale to už se tě musí někdo chytnout, někdo ujmout a tohleto jako naplánovat, musí ti s tím někdo pomoct. A to jako v tuto chvíli sami asi nezvládneme. Takže spíš budeme makat na tom, ať to děláme dobře, ať nás to baví a uvidíme, kam se to posune dál. Jak to máte, kluci, s produkcí další hudby? Máte něco naplánovaného, nějakou další desku, nebo chcete celý ten rok 2016 strávit s Lighthouses? Plány nějaký jsou. Spíš
to bylo docela dost hektický, už vlastně včetně toho natáčení, včetně jakoby vydání desky, hrání koncertu, který jsme vlastně jako museli brát docela dost, protože jsme si to všechno platili jakoby z vlastní kapsy a chceme to jakoby tím i nějak splatit. Takže spíš v plánu je možná nějaká lehčí pauza, nabrat trošku síly a pomaličku se pustit do nějakých nových věcí, ale jako vydávat něco letos nebo tak, to by bylo hodně odvážné tvrdit, no. Ale může se to konec konců jako stát, si myslím reálně maximálně nějaký single nebo něco, ale spíš asi ne, no. Já vám přeju, ať vám to strašně dobře šlape, ať máte hodně moc nápadů, ať máte hodně moc materiálu, ať se nikam dostanete jako vy v téhle době. A bylo mi ctí, tady s vámi sednou. Děkujem za pozvání. Díky moc. Čau. Hele, tady máš cedlo od nás. Ty jo, to, díky. To celý tým. Hele, já ho dám do svého CDčkovýho herbáře.